Jezdíme s odvahou do míst, která nejsou pro každého. Milujeme výzvy, cestování a posouvání vlastních hranic. Jsme Expedition Club a tohle je náš podcast. Dnes s Petrem Tobolákem. Petr pochází ze Zlína, kde provozuje Laser Game. Je to člověk, co má rád akci, adrenalin a výzvy a taky hory. Skrz různé cesty a spoustu zajímavých cestovatelských a horských zážitků se dostal až k tomu, že pro nás začal průvodcovat. Petře, vítej. Děkuji za pozvání. Čau. Řekl jsem to správně, pocházíš ze Zlína, nebo tam jenom žiješ teďka? To je dobrá otázka, protože pokaždé, když se mě někdo zeptá, kde jsem, tak já říkám, že jsem všude a jsem vlastně nikde. Takže ano, pocházím ze Zlína a žiju tam. Výborně. A my tady máme takový koncept, že každému hostovi vlastně na začátku položíme 10 rychlých otázek jako takovou rozcvičku, takže jsi připravený? Chceme stručné, pokud možno jednoslovné odpovědi. Dobře. Oblíbená destinace? Jižní Amerika. Oblíbený film? Nemám oblíbený film. Nevadí. Nejdivnější jídlo, jaké jsi kdy jedl? To jaké kuřecí, nevím, hlavy, no, ne, něco takového šílené, prostě v Tajsku. Kahruza. Kdyby nebyl Laser Game a nedělal si průvodce, co bys dělal za práci? Jo, asi bych se věnoval tomu, co jsem vystudoval, to znamená elektrikařina a nějaký zaměření konkrétně. Kolo nebo turistika? Oboje. Jedno se vyber. To nejde. Dobře. Oboje. Oboje. Oblíbené zvíře? Asi pes. Kolik kilometrů si nejvíc ujel na jeden zátah na kole? 3500. Na jeden zátah. Jo, tak. Za jeden den? Ty 200 asi. Super. Máš rád slané nebo sladké? Víc. Sladké. Jsi ranní ptáče nebo spíš noční sova? Noční sova. A co je pro tebe důležitější v životě? Peníze nebo zážitky? Zážitky, jednoznačně. Perfektní. Tak prošel jsi na výbornou. Super. Tak, mám tady pár témat připravených a to hlavní, co mě zajímá samozřejmě, tak je tvá cesta k průvodcování a vůbec jako k Expedition Clubu. Prozradím hned úvodem na tebe to, že se chystáš na expedici na Broad Peak, což je docela jako velká věc. Tak mě zajímá, jaké byly tvoje první horské zážitky a jak ses k tomu jako propracoval až tady k tomu jako pomyslnému hrotu nebo vrcholu. Mm-hmm. No, na to taky není úplně jednoznačná odpověď, protože vlastně ten průběh, nebo kdyby to přetváření k tomu, aby člověk něco takového chtěl dosáhnout, tak k tomu vedlo určitě několik kroků a v první řadě asi to, že jsem se vůbec dostal do XP a ten prvotní zážitek z XP byl natolik silný, že jsem věděl, že budu chtít určitě ochutnat další zážitky a vlastně víceméně postupně jsem zjistil, že nebo já vždycky i lidem říkám jako průvodce, že je nejlepší nemít žádné očekávání na akci, protože pak je člověk nejvíc překvapený. A já sám jsem vlastně byl velice překvapený, když jsem byl s Ondrou v Jižní Americe, mm-hmm. když jsme navštívili Peru a Bolívii, tak to pro mě bylo jako natolik silné, že jsem věděl, že i ty vyšší hory jako jsou pro mě. Takže mm-hmm. asi tomu... Takže. Transformační zážitek z Peru. Byla u toho ayahuasca? Na to nemůžeme odpovídat, ne? Samozřejmě, že můžeme. Tady máme platformu jako úplně svobodnou. Tady vlastně můžeme říkat, co chceme. Může být klidně zprostý, Peťo. Dobře. Takže předpokládám, že nic. Že ne, nebylo. Ne. Dobrý. Co se týče teda prvních horských zážitků, jakože když si poznal, že ty hory jsou ono, tak to bylo to Peru, nebo prostě předtím klidně to může být, nevím, něco menšího tady z Česka, nebo Slovenska, nebo cokoliv.
Úplně, což... Zajímá mě takové ty první, víš, kručky, prostě první zážitky, které člověka dost často formují, prostě... Mm-hmm. Úplně takový ten nejzaší zážitek pro mě byl výstup na Lysou horu. Super. V dětství, když by bylo asi 10, tak jsem se tam skrz našeho vlastně kamaráda, který nás na vesnici dělal pro nás jako hodně a vedl nás správným směrem, tak... Tehdy nás vzali na výlet s dalšíma kamarádama a zažil jsem Lysou horu takovou, jakou prostě teďka nemá šanci jít už zažít. Hmm. Takže to asi jako je první. Ještě nebyla v obležení teda tisíců turistů, jo? Přesně tak, netrhala žádné rekordy a byli tam fakt původní lidé. A... Původní domorodci. Přesně tak. Takže tak byli vyhnání. Ty jsi už docela pamětník, že? Teda. Ne. Trošku to tak zní. No. Dobře, tak já to tak jako vnímám, že možná tu branu do těch světa hor jsme se teda jakoby podařilo otevřít s tím Expedition Clubem. Mm-hmm. Takže jaké akce jsi jako účastník zažil? A pak se dostaneme k tomu, jako jaká byla ta cesta teda z účastníka do role průvodce. Dobře, tak vlastně první úplně zážitek, první zkušenost s Expedition Clubem byla cesta do Arménie s Adamem. A to byl rok, kdy jsem si toho nasázal trošku víc. Mm-hmm. A vlastně měl jsem tam v rámci Expe jsem měl jenom dva zážitky, pak jsem tam měl něco svého. A to jsme jeli právě do té Arménie a pak další zážitek byla právě ta Peru a Bolívie. Takže já jsem rovnou skončil první na 4000 a pak jsme šli s Ondrou na 6000 a plus trek v Peru. Mm-hmm. A to byl takový ten... Takže když to tak jako zhrnu, takže Lysá hora, pak na 4000 a pak 6000. No a tak samozřejmě pro mě bylo časté, nevím, třeba 10-15 let zpátky, jako prostě Tatry a Slovensko, to bylo jako velmi... Jasný. Takže přirozený nějaký vývoj prostě. Jo, byl tam určitě. To je jako ne, že bych skočil rovno tam. Takže teďka tvůj jakoby aktuální, řekněme, vrchol v horách, nebo výškový rekord nějaký, který máš, předtím, než jdeš na osmístovku, tak je? Ochoz del Salado v Chile. To znamená kolik? 6900 metrů. My jsme teda jako úplně nezdolili, to je ta nejvyšší část, ale... Takže jsi byl 6800 něco. No. Tak to je, myslím, docela slušný základ na to pokoušet se o zase jako další metu. Tak uvidíme. Dobře, jaká cesta je teda zatím z aktivního člena průvodcem? Jak se to semlalo? Já totiž prozradím na tebe tolik, že jako jezdil jsi s náma často na výpravy a je to vlastně jedna z cest, jak rádi vlastně poznáváme a přibíráme jako nový lidi do party, protože se jako dobře poznáme za ty roky a víme už vlastně, že někteří lidé prostě na těch výpravách to lehce vyčnívají a víme, že prostě nemusíme se bát jim svěřit třeba tu zodpovědnost. Takže za nás je tento přístup jako úplně v pohodě. Mě zajímá, jak ty to vnímáš teda vlastně, že... Já rozumím. Stál se současníka průvodce. Jasné. Já si myslím, že za tady tohle to může COVID. Přece jenom něco dobrého přinesl. Takže. Ano, přesně tak. A vždycky, já si říkám, z toho špatného člověk musí vytěžit to pozitivní. A já jsem tehdy byl pozitivní jak na COVID, tak i na tady tento, na tuhle tu zkušenost. A děčím víceméně za to Ondrovi, který mě tak nějak namotivoval, protože v době vlastně COVIDu je vlastně moje provozovna musela být uzavřena. A hledal jsem vlastně způsob, jak to říct, dělat i své zážitky a zároveň nějakým způsobem přežít, tak jsem vymýšlel kampaň a ta kampaň, jedna z vlastně, kdyby v rámci té kampaně bylo spolupráce s Expe, tak jsme hledali právě nějakou variantu, jak mi Expe může pomoct nebo mému podniku a našli jsme právě cestu toho, že bych se vlastně mohl stát průvodcem. Jak tě to baví? Tady ta role. Tak tady musím samozřejmě říct, že nemusíš, nejlepší. Můžeš říct, že je to voser a už to dělat budeš. Několik samozřejmě
záleží na mnoha okolnostech a zážitcích, ale určitě jako mě to baví, jinak bych to nedělal. Takže super. Je to pro mě zkušenost obrovská, protože si myslím, že je to pro mě víc seberozvojové. Mm-hmm. A posouvá mě to dál. Co jsou takové ty aspekty toho, té práce, co tě na tom baví? Každý by čekal, nebo můj takový ten osobní vývoj v rámci průvodce, ačkoliv to dělám teďka druhým, třetím rokem, teďka kecel, tak asi jako nejvíc to, že na začátku jsem si od toho představoval, že vlastně budu moc vidět ty místa a vesměs tam můžu zjít lidi. A teďka to není ani moc už o těch místech, ale spíš o těch zážitcích s těmi lidmi a možná i objevování jednotlivých duší. Takže si myslím, že pro mě teďka dost zajímavý to, že i když jsme v méně zajímavé destinaci třeba pro mě, tak je pro mě možná zajímavé potkat ty lidi a poznat jejich příběhy a vzít si z toho své, naopak možná třeba z něco předat. Takže jo. Tolik. Já myslím, že tady v tomhle se asi jako by většina v průvodců potom bude zhodovat, že jo, po čase, když jezdíš hodně, cestuješ a vidíš to spoustu, tak už tě jakoby nezajímají až tak moc ty místa, ale jako spíš ty lidi, co tam jsou s tebou. Takže ta práce s lidmi je vlastně to gro. Přesně tak, řeknu. To vnímám od samotného začátku. Takže tolik k tomu. Paráda. Tak jo, jaká akce ti nejvíc utkvěla v paměti, jakože v roli průvodce? Na se rád vzpomínáš? Nebo naopak nějaký silný zážitek, na který nerad vzpomínáš, klidně, cokoliv. Jo, dobře. Já vždycky po každé akci říkám mé skupince, že byla ta nejlepší a že jsem zažil to nejlepší, co jsem mohl s nimi. A pak vždycky, vždycky vlastně je to asi kec ve finále, ale myslíš to upřímně? Nemyslím to upřímně, jako že by to byl kec, myslím si to, že je to pravda, protože v tu dobu je to pro mě silné a to, co jsem s těmi lidmi prožil, když se tam jako nestane fakt jako něco zásadního, kdyby člověk už řekl, tyjo, já už chci fakt domů. Tak si myslím, že bych teďka jako úplně nebyl jako férové hodnotit, že třeba z některá akce jako fakt prostě mě nebavila, nebo jako úplně jako byla to pro mě zničující. Ačkoliv třeba už jsem ji zažil, jako, když to řeknu, pro mě třeba jako nejméně zajímavý byl výsadek, protože jsem se s těmi lidmi nepotkal. Takže to jako jsem řekl, to jsem v roli řidiče, odvezu lidi z bodu A do bodu B a to mi vysypu a už je neuvidím, nebo uvidím. I to se mi vlastně stalo. To je možná ten fuck up, že vlastně tři mý účastníci skončili ve vězení. Z šest. Jako možná nutno trošičku přiblížit koncept výsadku, aby jako posluchači chápali. Co je to výsadek teda? Výsadek je zážitek pro lidi, aby se jako vyzkoušeli ze své role cestovat po té zemi bez peněz, bez prostředků, na které jsou běžně zvyklí a vyzkoušeli to svojí vlastní cestou a mají na to nějaký čas a musí se dostat z bodu A do bodu B. Asi tolik a většinou cestují v páru. Takže jasně. Takže tam se snadno může stát, že prostě skončíte ve vězení. Jo. Já jsem tomu nevěřil, ale to se stalo možná v XP poprvé, to jsem slyšel. No, nevybavím si asi jiný případ. Ale zajímavé to, že vlastně on se to povedlo třem lidem, přičemž ti lidi cestovali jenom v párech, to znamená jeden pár skončil jasně ve vězení, ti šli rovnou. Asi hodinu poté, co se mi vyspal. Ti šli ještě v Brně, prostě. A pak jeden další cestovatel, který cestoval vlastně v páru s jednou holkou, tak mu se to povedlo. Tak. A to já se jako nebudu přibližovat, to prostě někdy se stane. Takže, jasně. Když se tak stane, že skončíte ve vězení prostě na výpravě. My máme v hesle, vidí se do místa, nejsou pro každého. Je to tak. Dobře, někdy takže, pro průvodce, takže to byla ta negativní zkušenost a teďka nějaká jako nějaký hezký zážitek, akce, na kterou rád vzpomínáš? Já jsem tak jako hodnotil na konci roku, teďka co byl, tak jsem sumíroval, co se mi jako v tom loňském roce třeba nejvíc líbilo. A jako každá akce teda jako fakt měla něco do sebe, někdy místem, někdy lidmi, ale pro mě nejvíc překvapením bylo přesně to, co jsem tam od toho nejméně očekával, a to bylo Jordánsko. Takže samotným zážitkem. Bylo to tam hodně. Tam si to všechno sedlo. Jo. Tak jo, tak to máme rádi, když se to podaří. Díky. A já teďka
trošičku stočím tu naši debatu k hrám, protože to je jakoby téma, které máme oba společné. A mě hodně zajímá teda jakoby ta tvoje cesta k tomu Broadpeaku, takže se budu teďka postupně ptát. Vím, že loni, předloni, jsi měl v plánu výstup na Pik Lenina, což je vlastně sedmitisícovka v Tádžikistánu. A předtím si ještě vlastně se pohybal v Kyrgyzstánu a měl jsi tam i výpravu na nějaké šestitisícové kopce, myslím, nebo 5,5. Klidně mi oprav. A pak si tam nějakou dobu teda ještě strávil sám, jakože je zatím nějaká historka, já to tuším, tak prostě abych si docela rád poslechl. Asi něco lehce slyšel. Lehce jsem něco možná zaslechl, tak nám to přibliž. Teda v plánu bylo jet na Pik Lenina. Jo, vlastně my jsme se domluvali s Ramem, s Tejskalem, že si dáme vlastně po naší akci, protože jsme si vymysleli oba dva expedici do Kyrgyzstánu zhruba ve stejném čase. A naším vlastně cílem bylo potom, až vlastně účastníci skončí se svojí expedicí, tak my se tam potom sejdeme na jednom místě a budeme absolvovat výstup na Pik Lenin. A tohle to vlastně jako bylo všechno v plánu. A pak se nějakým způsobem naše situace změnila, že jsme měli sraz kousíček na jednom ledovci, kde teda já jsem měl ho čekat ještě na jeho skupinku. Takže byste měli sraz na ledovci někde, jako prostě random jste si dali GPS souřadnice, tak tady se potkáme, kámo. No ne, tak ono tam vedla nějaká cesta, teda jako cesta z jeho strany, cesta z mé strany, a tak tam byl prostě nějaký ledovec, tak jsem řekl, tak tady dáme briefing a já vás tady počkám. Tak já jsem se tím místem vydal, bylo to na hranicích Tádžikistánu a vlastně Kyrgyzstánu a Abrahamův ledovec, pro lidi, kteří třeba to místo znají. A vlastně pro toto místo už je teda potřeba nějaký permit, vstup, abych se o tom pohraničí mohl pohybovat, tak jsem tam docestoval, vydal jsem se do hor, to jsem vlastně přespal ve vesnici, kde neexistuje hostel, neexistuje nic, tak jsem tam vystoupil a šel jsem do prvního krámku, první budky, kde jsem někoho viděl, tak jsem se jí zeptal, jestli tam můžu teda přespat. A první jsem se zeptal na vodu. A pak jsem tam teda přespal, získal jsem i od nich nějaké potraviny a vydal jsem se směrem vlastně k tomu místu srazu, kde jsme byli s Romem domluvení asi za dva nebo za tři dny. A když jsem tam přicházel, tak jsem procházel i skrze vlastně obydlí různých jurt a míst, kde podle mě turisti vůbec nechodí. Bylo to fakt místo úplně odlehlé. Pro mě velice zajímavé, určitě bych se tam rád znovu vrátil. A procházím vlastně bodem, kde jsou už vlastně pohraniční stráž a nějací vojáci. A tady se mě, proč tam jdu, jestli jsem jako normální, že ten zežerem medvěd, člověk mluvící rusky, popisoval, jak ten medvěd má velkou tlapu. A tak jsem řekl, jako, že ne, že to moc řeší, že jsem kousíček od Slovenska, my tam máme medvědu taky dost. A tak on se jako řekl, tak si jdi. Trošku jiní medvědi, že? To jsou jiní medvědi. A já jsem tomu jako moc, jako jsem na tom nepřikláněl jako nějakou váhu a teďka jako teda všichni čekají medvědy, jo, je to úplně jasné. A já jsem teda došel do toho bodu, kde vlastně byla nějaká poslední vesnice s jurtama, zašel jsem za ní a tam jsem přespal a chytil jsem strašnou bouři, tak jsem si řekl, to bude fajn, koukal jsem ještě na počasí, to vypadalo ještě tak jako středně dobře. Tak jsem začal stoupat do nějakých těch 5000 metrů, kde jsem měl vlastně sraz s Adamem a s jeho skupinkou. No a vlastně jsem tam došel a počasí se zhoršovalo. Tak jsem měl na výběr buď zůstanu tam, kde jsem, což je jako bylo ještě horší místo, anebo prchnu před bouřkou skrz ledovec, který teda byl dobře znatelný, bylo vidět místa, kde jsou trhliny a z mého pohledu to bylo v trubu bezpečný. Myslím si, že bych tam jako jinak nalezl, bych se určitě vrátil. Ale věděl jsem, že tam mám sraz s Adamem. Ještě jsem mu dával vědět zprávu skrz satelitní telefon, že to nebylo úplně, že bychom tohle. Akorát, že jsem to nedostal od něho potvrzené. No a výsledek byl ten, že já jsem došel na bod vlastně našeho srazu, kde jsme byli domluvení, přišla bouře, neuvěřitelná bouře, bouchal to kolem dokola celou noc a Adam nikde. A Adam mezi tím už byl zpátky z expedice.
Protože... Adam to vyhodnotil jinak, tuto situaci. Adam to vyhodnotil jinak, akorát, že mi tu ale informaci nepředal. Nutno říct, že tam byl ještě jako v roli průvodce teda a vedl skupinku lidí. Ano, no, a přesně tak. Takže jako samozřejmě musel třeba udělat jinak to rozhodnutí, no, což chápem. No, jako on tam byl spíš problém v technice, takže vždycky říkám, technika může selhat samozřejmě na straně jako třeba z toho ano. člověka, který s tím pracuje, ale bylo to prostě ve finále jako špatnou komunikací vlivem techniky, takže jsme se jako nesešli a já jsem se potom na druhý den musel vrátit zpátky skrz ten ledovec a napadlo do rána spousty sněhu, takže ty trhny byly zasypané. Bylo to jako hůř znatelný, takže jsem tam pobíhal. Trošku prekérka, no. Jo, jako dost špatný. Sám na ledovci. A jak to dopadlo potom teda? Celé? Já jsem se vrátil, nějak jsem teda přežil, asi každý 20 minut jsem posílal slečně zprávu o tom, že žiju. A když náhodou se neozvu, tak ať už volá jenom jako poslední záchranu, protože jsem jako věděl, jako, že by sice můžu zavolat pomoc, ale v celém Kyrgyzstánu je možná jeden vrtulník a ten by tam pro mě doletěl za týden. A jako věděl jsem, že prostě asi vyhodnotím to, že když tak jako prostě pro mě někdo přijede a začne mě tady někde hledat. No a tak jsem se vrátil. A návrat jako byl sice jako v pohodě, tehdy jsem se sešel i vlastně s Adamem, tak nakonec se naše akce na Lenin Peak nekonal, protože měl nějaké osobní důvody k tomu, takže jsme se museli vrátit. A já jsem přiletěl do Česka a šel jsem na rande. Pěkně. takže já to vnímám tak, že jsi ušel docela slušný kus cesty od Telise hory. Jo, ještě bych možná jenom dodal, to se mi právě stalo docela vtipná věc, protože na tom rande mi vlastně došla zpráva od těch místních lidí, se kterými jsem se tam vlastně kdyby seznámil a byli to strašně fajn a milí lidé, tak mi poslali zprávu nějakého medvěda, nějaké fotky prostě doslova jako roztráných lidí a byly tam asi, nevím, dva medvědi, kteří napadli tak skupinku čtyř lidí, a jestli jsem v pořádku, jestli to nejsem já, tak já jsem tedy na to koukal, jestli jako, co si děl mě dělá srandu, jestli to je jako fakt realita, protože to, jako, to byly fakt jako nejdrsnější záznamy, co jsem viděl. Takže. Tak přece jenom historka zahrnuje medvědy. No, přesně, takže ti medvědi tam byli. No, samozřejmě, jako to je příroda, to je prostě divoká příroda a musíme to respektovat, že to takhle prostě chodí. Jako těch historek je určitě historek samozřejmě více. Historek je spousta, já samozřejmě nebudu jako z tebe páčit všechny. Mm-hmm. Asi mě teď zajímá, protože jsem byl v podobné situaci 2 roky zpátky, jak se cítíš teďka jakoby před tím výstupem na ten Broad Peak a jakým způsobem třeba se na to připravuješ? Co byla vůbec motivace jako pustit se do 800? Jak možná... Dobře, bude to možná. Jo, jasné. Bude to znít možná teďka blbě, ale to, že možná o tom tolik ještě nevím, je možná lepší. No, jako do jisté míry, ale jako bylo jako, by dobré už jsem v 7000 jako vědět, jako do čeho jdeš. Byl, samozřejmě, jasné. Jako už jsem nějaké procesy jako prošel a myslím si, že za sebou už něco mám. Mm-hmm. Tím neříkám, že to, co jsem doteďka zvládl, tak je pro mě jako jasným východiskem toho, že teďka 8000, ale jak k tomu přistupuju, takže i když třeba to pravděpodobnost, že se můžu dostat nahoru, může být nižší, než oproti ostatním členům expedice, kteří už za sebou mají třeba z nějaké 8000 nějaké výstupy, tak si myslím, že i ta zkušenost bude velmi přínosná. Takže i to, kdybych došel do půlky kopce a řekl, dál na to nemám, fyzicky jsem na tom špatně, anebo naopak prostě půjde to dál, tak pro mě není jako jasným cílem zdolat ten vrchol, ale možná se účastnit té expedice. Mm-hmm. To si myslím, že je pro mě důležitý. Tak já ti řeknu z vlastní zkušenosti, že jakoby pokud chceš to vylézt, tak to musíš prostě faktit. Musíš to tam mít, ten vrchol, a musíš prostě přijde moment, kdy se bude lámat chleba a bude to vlastně o tom, jestli tu vůli máš, tu hlavu máš nastavenou na to, že tam dojdeš, anebo ne. Protože 100% ten moment přijde a jestli jako samozřejmě úplně legitimní jet tam a udělat pokus, ale jedeš tam asi prostě primárně s cílem to jako dokázat, že jo, nějakým způsobem si splnit sen. To jednoznačně dělám a myslím si, že jako i k tomu jsem třeba ten proces tu přípravu jako nějakým způsobem jako upravil.
A nechci říct, že dělám pro to dost, ale... Říkám to z pozice člověka, který to zažil a vlastně jakoby tohle to dilema tam řešil taky. Jo, jo. A co tvoje příprava fyzická třeba? Probíhá nějaká jako teďka systematická nebo tomu necháš volný průběh? Když jsme měli sraz ohledně této přípravy nebo jako toho, co nás jako čeká, to s ostatními účastníky, tak jeden z účastníků řekl, nejlepší příprava je cestou do basecampu. Což si myslím, že je asi trochu pozdě už to řešit na místě. Možná myslel aklimatizaci, ale jo, no. Tak kluci si ze mě dělají srandu, že budu chtít cheatovat, protože asi 2 nebo 3 týdny předtím se budu chtít vrátit z Jižní Ameriky, abych byl už trošku naaklimatizovaný. Takže to je jedna z, jako, z příprav, je to, že už předtím tam něco absolvuji. Legitimní přístup. A už jenom to, že si myslím, že každý den dělám 2 nějaké sporty, 1 až 2. Mm-hmm. V průběhu tak jako každý den, tak 1 až 3, 4 cvičím. Záleží jako co. Mm-hmm. Já jsem někde jako, se tak říká, že prostě ta hra se neptá, co jsi dělal poslední třeba 4 měsíce, ale co jsi dělal poslední 3 roky třeba, že jo. Přesně tak. Systematicky se na to připravovat jakoby v rámci toho, že jezdíš často do hor a prostě nějak tím žiješ, no. Ale samozřejmě určitě jako dobré fyzicky si máknout, ať potom máš z čeho brát, no. Jo, to určitě. Super. Takže držíme palce na Brut Peaku, teďka asi nechám být. A zajímá mě ještě jedna věc. Potom, co se vrátíš z Brut Peaku, máš naplánovanou cestu do Nepálu a výstup na Island Peak. Je to samozřejmě nižší hora, ale z mé zkušenosti, jakmile se člověk vrátí z vysokohorské expedice, tak chvilku jakoby neměl úplně chuť se jakoby vrátit do těch hor. Tak jenom mě zajímá... Myslím si, že to bude v pohodě. Já už si myslím, že už to bude v pohodě, protože je to přece jenom o 2 měsíce později, ale možná si zapomněl ještě do toho vsunout, protože ještě asi 14 dní po vlastně návratu z Brut Peaku mám ještě nějaký trek v Tadžikistánu, takže tím, jak jsem tam byl. Aha, no tak to je možná, tak jsem měl směřovat tu otázku spíš tady na to, no, Tadžikistán. Ne, jako spíš to je odpověď na to, že vlastně to místo, nebo další akce nebude ten Brut Peak. To považuji za velice zajímavý zážitek letos, nebo takovou zkušenost i pro účastníky, protože je možno se tam samozřejmě přihlásit. A vlastně ten Island Peak vznikl tím, že pár let zpátky jsem nad tou horou zvažoval a loni jsem byl vlastně na podzim v Himalajích a šel jsem trek vlastně 3 sedel. A tehdy jsem tam vlastně potkal nějakého guida, který říkal, no, jdeme na Island Peak a je to tady kousíček a říkám, jo, já jsem nad tím, když si vlastně uvažoval, tak tehdy jsem tak jako chvilku se s ním večer bavil, koukali jsme do mapy a přemýšlel jsem, kdybych tady jako vedl skupinku, kam bych chtěl jít. A vlastně ten nápad vznikl díky němu, za což jsem mu teďka vděčný. A ten guide vlastně řekl, že by se dalo jít i jinou cestou, nebo já jsem na tu cestu teda původně uvažoval, že bych nechtěl jít tu tradiční cestou. A že bych to chtěl zvolit trošku jinam, takže by to bylo přes Basecamp, Merapíku a vlastně trošku ne tradiční cestou. Tak ne, myslím si, že to bude stát za to určitě. Tak jo, tak držíme palce teda, ať tě hlavně neopustí motivace a pokoušet věci a myslím, že už jako všichni posluchači pochopili, že jsi extrémně skromný kluk, který vlastně dokáže velké věci, podle mě. Uvidíme. Tak jo, pojďme dál. Mám tady poznačenou další věc, velice zajímavou. Cesta z České republiky do Španělska na kole. To je docela štreka. Jo. Je, no. Asi chceš vidět, jak je to daleko, že? Absolvoval jsi tuto cestu. Chtěl, jo, tak řekni mi k tomu, jak je to daleko teda. Jasné. Primárně. No, ono se k tomu pojí právě historka, kdy cca skoro 3 roky zpátky, když jsem měl 33. narozeniny, tak jsem pozval pár přátel na svoji oslavu a tehdy tam kamarádka říkala, že no, je covid a chtěla bych teďka do Španělska jít poutní cestu a já jsem tehdy v hlavě, tak potřeboval si trošku dělat pořádek a říkal jsem si, proč bych se nad tím nezamyslel a podíval jsem se do mapy vlastně na to její cíl, na ten její cíl, což bylo Santiago de Compostela, tak jsem se na to podíval do mapy, jak je to daleko a zjistil jsem, že je to přesně ze Zlína 3333 km. A já jsem měl 33 let. A říkal jsem si, tak proč to nedat za 33 dní? Je znamení.
To je prostě symbolika. To je takový super projekt vlastně, vidíš. Jo. S takým příběhem, to je hezké. Ano, a samozřejmě to mě neopustilo, já jsem nad tím nějakou dobu přemýšlel a říkal jsem si, jo, tak jako jo nebo ne, a nějak jako nenahrávala situace k tomu, jako proč vlastně zůstávat doma. A tak jsem se jako nakonec, nevím, asi během 14 dní, jako dnů rozhodl, že bych to mohl vyrazit. Jako ne teda od těch narození na oslavy, ale prostě v nějaké jako prostě doby, když jsem nad tím začal přemýšlet, tak jsem vzal své kolo. Řekl jsem, že bych ho chtěl jako někam vytáhnout svému cyklu guidovi. A on se jako mě podíval, říkal, to jestli jako kam chci jet, nebo jako co vymýšlím. Jako jestli, říkám, že bych chtěl prostě udělat bikepacking a někam s tím jet a jestli mě na to připraví. On říkal, no, to kolo není potřeba připravovat, můžeš jet. Si chceš vědět nějaký třeba 1000 kilometrů a říkám, no možná víc. Tak se chvilku na mě jako zase díval, jestli jsem normální, co vlastně vymýšlím. No a pak jsem mu poslal pohled do Španělska. No. Pěkně. Takže se to povedlo. Ano. Povedlo akce se to? Akce se povedla a nakonec, když jsem vlastně vyrazil z Česka, tak jsem tam dole za ne 33, ale 35 dní. Ale bylo to přesně čistých 33 dní jako cesty na kole. Mm-hmm. A nebylo to přesně 3333 kilometrů, že jsem 30 kilometrů ze strachu z uzavírání hranic a covidu trošku čítoval, tak jasně. Jsem to vzal s kratkou o 30 kilometrů míň, ale jinak to bylo přesně 300. Tak to jsi měl potom ještě našlapat kolem Santiago jako kolečko a dobré. Já jsem nakonec těch kilometrů jel asi 3500 a vlastně jsem dojel ještě nakonec světa a pak jsem trošku jako zhevlil a přemýšlel jsem, co dál. Každopádně ta symbolika byla pěkná a myslím, že to musel být fajn zážitek. Takže cesta trvala 35 dní. Kolik jsi za tu dobu měl defektu? Asi jenom jeden, dva. Asi jenom jeden. Jo, tak ono to byla poutní cesta. To je jako na poutní cestě se ti nedějou takové věci. Jako na cestě dlouhé 3333 kilometrů se po mě jako dějou věci. Ale... A hodně věcí. Hodně. Každý den. Defekty byly asi jenom dva. OK, takže vytipoval. To jako málo. Takže tě provázelo štěstí. Beru to tak. Já tehdy vlastně kamarádka vždycky říká trail provide. Mm-hmm. A to se přesně dělo. A já jsem od té cesty chtěl získat co nejvíc, vytěžit. A přitahoval jsem si to pozitivní a myslím si, že to se dělo. Super. Takže díky tomu jsem i rostl, si myslím, v tu dobu. Takže cesta plná pozitivních zážitků? Mm-hmm. Nebo byly tam i nějaké jako fuck upy? Já se rád ptám na ty fuck upy, chápeš? Jo, já to chápu. Děli se pozitivní zážitky. Každý den jsem měl nějaký něco zajímavého. Ale je pravda, a kdybych takovou jako radu měl dát někomu, já se jako nejsem v pozici, abych rozdával rady, jako nemám za sebou nějaké jako akce velké, ale myslím si, že pokud člověk k tomu přistupuje tak, že jako jde na tu cestu pozitivním myšlením, tak dostane to pozitivní. A když jednoho dne ráno vstane, řekne, ne, tyjo, já jako jsem na sebe naštvaný, že jsem nedal tolik, kolik jsem chtěl, a já jsem chvilku také přemýšlel, tak jsem samozřejmě dostával bídu. A dělo se jako to, že třeba dáním špatné počasí, ubytování zavřené, skončil jsem někde v poli, spal jsem v noci někde mezi krávama, prostě to, co jako člověk úplně to nečeká, a samozřejmě pak si dělí ty věci, třeba ten defekt možná byl zrovna v trubu. Takže to si myslím, že bych považoval za to negativní. Takže jako určitě myslet to dobře s tou cestou a koukat na to tak, jak vlastně bych chtěl, abych já dostával, tak k tomu přistupovat. Super. Mm-hmm. A tohle byla tvoje první jako delší cesta na kole, nebo se jako věnuješ bikepackingu nějakou dobu už třeba, nebo? Ano, byla to moje první vlastně dlouhá cesta, možná vlastně do posledy nejdelší, protože tohle to vlastně odstartovalo mé průvodcování v XP. Mm-hmm. Že tehdy vlastně rovnou z toho Španělska jsem letěl do Turecka, kde jsme byli výstup ještě na Ararat. A jsem poslal kolo do Česka, to mi došlo rozbité českou poštou. To vypadalo vlastně komicky, to jsem nevěřil tomu, co dokáže česká pošta. Teda vlastně španělská, že to vymáchali asi v oceánu. Chápu, já nevím, co s tím udělali, s tím kolem. Ale bylo použitelné, tomu se nic nestalo. No a vlastně jsem se vrátil. No a pak za 3/4 roku jsem ještě vyrazil na jednu cestu a to jsem jel jenom k hranicím Ruska přes Polsko. Mm-hmm. A to bylo jenom kratší, to bylo 1500, 2000 kilometrů, to ani nevím. Mm-hmm. Přesně. Je tam něco specifického, co tě na tom baví, tady na tomhle způsobu cestování? Já si myslím, že to je úplně nejlepší způsob cestování,
protože vlastně potkáváš ty lidi a to je podle mě na tom to nejzajímavější. Poznáváš tu krajinu, která se každý den mění. I při té cestě do toho Španělska to jsem nevěřil tomu, jaká dokáže být Francie, jaká dokáže být Rakousko, Německo. A samotné Španělsko, když jsem přijel Pyreneje, tak to jsem na to koukal. Takže tohleto objevování a dát si do těla. Jasně, no, přesně. V porovnání třeba s tou jako pěší poutí, tak člověk toho vlastně stihne víc, že jo? Vidí toho víc a zároveň je to jakoby pohyb, kdy musíš jako sám si trošku máknout. Není to jako, že se než do auta, že jo? A někam se necháš dovést, no, ale... tak to už bych asi jako vůbec nesrovnával, ale jako pokud se člověk vydává na nějakou pouť, je zajímavý jít určitě pěšky, to nechci vyvracet, že tahle ta varianta je jako špatná. To jsem ani nemyslel, jako, že spíš jenom to porovnání, že člověk to na tom kole stihne jako násobně víc. Přesně tak. Vidíš toho víc a prostě. Tomu jsem se chtěl dostat, že vlastně jsem potkával poutníky ve Španělsku, kteří šli týden, 14 dní podél dálnice a bylo to pro ně nuda. A já jsem tu dálnici objel za 3 dny. Jako prostě, to je prostě rovinka. A každý den jsem potkával nové lidi. Když to ti poutníci, kteří jdou vedle sebe, tak oni mají prostě okruh 30 lidí, které... Mají své tempo všichni, že? Mají své tempo a potkávají každý stejné lidi. Já jsem prostě potkával nové. Takže to bylo možná to, co bych jako na tom doporučoval. A preferoval. To, že určitě nebylo naposled. Jo, tohle to dává smysl určitě. Přijde mi to vlastně dobrý. Tak jo, pojďme dál. Pojďme dál v našem vyprávění. Další velké téma je laser game. To je vlastně věc, která tě provází v životě už nějakou dobu a je to i tvoje obživa. Tak co si má pod tím vlastně člověk představit, který nikdy jako nezažil laser game? Věřím, že takový mezi námi jsou taky. Od času se mě někdo ptá, když mu řeknu, že vlastně průvodcování není vlastně můj hlavní obživa, že to vlastně většina lidí nebo průvodců dělá jako koníček. Je to tak. Tak se mi na to zeptat, co dělám, a já říkám, odpovídám, že střílím lidi. Což, zajímavá odpověď. A to jako docela hodně lidí vyvede z míry, někteří se dál nechtějí ptát, tak je to blbý, že to člověk jako musí doříct. Že asi brzo mě někdo zazvonil a řekl mi, hele, tak tohle to dál nejde. Kor v dnešní době, že? Právě, to, přesně no. A myslím si, že to je jako věc, které jsem se dostal, když jsem byl na vysoké škole, 10 let zpátky. A když jsem končil s vysokou školou, vlastně měl jsem za sebou bakaláře, tak tehdy jsem vlastně rozjel projekt Laser Game tady v Brně, kde jsem působil cca 5-6 let a souběžně s tím vlastně na konci mého působení v Brně se mi vlastně naskytla možnost otevřít vlastně ve svém rodném městě ve Zlíně novou pobočku a byl jsem za to rád, protože jsem se osamostatnil a šel jsem do toho. Takže ti to vlastně táhlo prostě k podnikání po škole a přesně viděl tady relativně zajímavou příležitost. Co to obnáší rozjet, tak něco podobného? Chce to asi větší investici do startu nějakou, nebo? Tak asi jako lidi čekají odpověď jako typu peníze, to je jako jednoznačně, bez toho to nejde. Samozřejmě. Ale jako co dnešní době bez peněz nejde, no. Jako. Ale já si myslím, že možná tu vůli a to odhodlání do toho jít prostě naplno, protože asi, to jinak nešlo. Asi je to o tom jakoby mít že správný nápad ve správný čas a jakoby využít to nějakou příležitost. Pokud bych to měl jako zhodnotit z pohledu toho, co vidím na různých podnikatelích a lidech, kteří otevírají podobné pobočky, protože, nebo vlastně stejné zařízení, tak já je potkávám. A lidi, jako, nebo budoucí provozovatelé mnohdy nad tím ani úplně nepřemýšlí nad tím, že by to chtěli mít, ale že chtějí jenom investovat. A já jsem ani jako neviděl úplně vizi toho, že bych chtěl mít jako velký biznis a mít v tom něco, jako co by prostě sypalo peníze. Ale pro mě to bylo jako spíš vize toho, že chci mít místo, kde ti lidi se budou bavit. A to bylo můj cíl. Takže já jsem šel do toho tady s tímto a vlastně jsem strávil spousty času jako plánováním toho, jak to bude vypadat, co tam bude, jak to vlastně postavím a jakou vlastně energii do toho dám. A to si myslím, že se povedlo na jedničku. Super. A jak dlouho to vlastně funguje ve Zlíně? Ve Zlíně je to 6 let. Přežilo to 2 roky covid, což bylo teda jako hard time. A myslím, že za těch 6 let to docela získalo dobré jméno. Takže... Tak to je tvoje zásluha asi.
Tak super. No, moje zásluha to nemůže být, protože nedělám to sám, to by asi jako nešlo, ale dělají tam, nebo pracují pro mě lidi, kteří jsou podle mě výborní. Takže já si myslím, že zásluhy je hlavně jejich. Za každým dobrým projektem je dobrý tým. Přesně tak. To tak. A co je vlastně vůbec jako součástí tady toho celého podnikání, kromě té laser game, nebo ještě nějaká jako další věc, virtuální realita, věc takového? Je to tak, vlastně když jsem začal plánovat, vymýšlet ten koncept toho, co chci vlastně ve Zdíně otevřít, a vlastně za tím cílem se teda jako bylo to, že jsem chtěl se osamostatnit, protože v Brně jsem to provozoval s více společníky a přišlo mi fajn, že kdybych to měl sám. A tehdy, když jsem mi otevřela ta možnost, tak jsem vlastně už ve Zlíně plánoval od samotného začátku i koncept vlastně virtuální reality, která měla být zaměřena tehdy samozřejmě na poskytnout tomu zákazníkovi, jako rozšířit tu nabídku našich služeb a udělat ucelenou takové zařízení se zaměřením na jak to říct, různorodou zábavu. Aby to nebylo, když máme lidi, kteří nechtějí střílet pacifisty, tak jim dáme tu možnost to vyzkoušet ještě ve virtuální realitě. Já ještě mám takový dotaz, protože vím, že jsi od nás jakoby jednou půjčoval kyslíkový stan, což je vlastně jakoby aklimatizační stan, který používáme před výstupy na jako nějaké vysoké hory, nebo jakoby je to věc, se kterou tak trošku koketujeme teďka. Je to čítování. No, jasně, já myslím, to jako... Je to čítování do jisté míry, ale umožní ti to třeba jako zrealizovat nějakou akci velmi rychle, což v pozici, kdy člověk nemá moc času, třeba moc dovolené, tak si to může dovolit jakoby obejít ten zdlouhavý proces aklimatizace a prostě vynášek, já nevím, do výškových táborů a tak a teda. Přijde rovnou ready aklimatizovaný a může se pustit vlastně do té hlavní výzvy. To je ta myšlenka. A ano, teďka, proč jsi to kupoval, to půjčoval ty od nás? Já jsem si to půjčoval přesně kvůli tomu výstupu, že jsem chtěl absolvovat výstup na Ojos del Salado vlastně v Chile. A chtěl jsem už to vyzkoušet, jaké to je v tom spát, což moje zkušenost byla teda jako taková rozpačitá. Ale řekl jsem si, tak proč to nevyužít a nějak to nespojit. A tehdy, když mi to vlastně Martin půjčoval od nás expert, tak jsem nad tím chvilku přemýšlel. A když to vezl ke mně, tak jsem si řekl, tyjo, co kdybych to zkusil poskytnout zákazníkům, tak jsem to rozbalil v práci. A zákazníci měli možnost skrz vlastně virtuální realitu a kyslíkový stan vyzkoušet, jaké to je dýchat na 8000. To je super. Takže jsi měl vlastně jako v té virtuální realitě nějaký výstup. Jo, ano, prostě byl to výstup na Everest, samozřejmě. Ano, nechtěl úplně jako... Proč troška říct? No ne, tak je to vlastně platforma nebo zážitek virtuální reality, kterou nabízíme. Já jsem to ještě vlastně okořenil tím, že jsme zhoršili lidem dýchání skrze vlastně tady tuhle, skrze ten kyslíkový stan. Bylo k tomu teda zařízení, které eliminovalo nebo snížilo obsah kyslíku vlastně přivedený v určitém množství tomu účastníkovi skrz masku. Takže účastníci jako trošku lapali dechem a viseli na laně. Jaký jsi na to měl ohlasy potom? Jakože, tím, že jsem... Bylo to dobrý, nebo to byl prostě spíš úlet takový? Byl to úlet, protože jsem si řekl, musím jako vymyslet nějakou blbost, když už to tady mám. Nebo ne blbost, ale to jako bylo spíš tak jako úsměvně a napadlo, že bych to mohl zkusit natočit. Tak jsme natočili, nebo jsem natočil velice rychle nějaké video, hodili jsme ho na sociální sítě a během víkendu přišlo asi 20 nebo 30 lidí si to vyzkoušet. A jako vlastně byl celý den a prostě od rána jsem to nasazoval někomu na hlavu. Každý si chtěl vyzkoušet, jak to je by na Everestu. Super přidaná hodnota za mě. Jako za mě taky. Prosím tě, teďka je taková možná hloupá otázka, ale má Laser Game nějakou vlastní ligu? Jakože profi? V České republice se o to pokoušelo pár provozovatelů, ale ten výsledek spíš není jako pozitivní a funguje to víc zahraničí. U nás v České republice, my třeba jako osobně pořádáme třeba turnaje sezónní. V rámci těch turnajů se k nám jezdí nebo k nám jezdí hrát hráči, kteří třeba nahráli jako po republice jako spousty her. Máme tam účastníky, kteří už mají za sebou 4000 her a oni samotní jako mají svoje vlastní turnaje, svoje vlastní ligu a nebo tomu říkám ligu, ale spíš jenom oni hrajou sami pro sebe.
a mají tam fakt jako docela široký spektrum hráčů. Takže oni samotní, jako jo, ale my třeba konkrétně mezi ní nemáme a ani v České republice se to zatím nikomu nepovedlo dostat jako na vyšší úroveň. Mm-hmm. Takže... Ale jako by děje se to někde, nějaká liga? V zahraničí po Evropě, jo, ale jo. U nás v České republice to zatím nikdo nedotáhl do konce. Jako mm-hmm. tak, aby to bylo fakt, jako byl pokus třeba z Brně, chvilku mm-hmm. vlastně bývala provozovna, kde jsem vlastně působil, tak to vlastně zkoušela, ale ten výsledek nebyl úplně 100%. Jasně. Takže tak. Další tady téma, které se pojí ještě trošku docela dost s tím laserem, tak je sbírka pro Ukrajinu, kterou si zorganizoval vlastně těsně po tom, co vypukla invaze a jakoby byl takový ten první hype kolem toho. A vím, že to jako nebyla úplně malá věc, tak se na to ptám právě. Myslím, že to je docela hezký jako počin. Tak o co šlo a jakou formu podpory se jednalo? Pokud bych měl odpovědět teda na jakou formu, tak to mělo teda dvě formy. Mm-hmm. První byla jako formu teda té materiální sbírky, kterou jsme poskytovali vlastně u nás v rámci naší provozovny. A ta druhá forma byla spíš takové jako spojováním lidí, kteří něco potřebují a lidí, kteří něco nabízí. Mm-hmm. A pokud teda jako řeknu k tomu vůbec, jak to začalo, tak to začalo docela vtipně, že jsem byl zrovna v Trubu na horách, skoro zasypaný někde v lavíně. A... Jak jinak prostě? A... Buď někde sám na ledovci, nebo... No ne, tak to jako teďka vypadá, že jsem nějaký extremista, ale spíš jsem byl v rámci jednoho kurzu, který jsem absolvoval a tehdy jsem hodil na sociální síť, že poskytneme prostory a spouštíme sbírku ve Zlíně a že bychom vlastně skrz Alberta s vlakama chtěli jako za Zlín sbírat místo. A já jsem tehdy jako nevěřil tomu, že by tolik lidí jako se ozvalo a že by to někdo vzal tak moc jako šupem. A já jsem to zveřejnil asi ve čtvrtek nebo v pátek, jak vlastně se to hned stalo. Já jsem rovno do toho šel, jsem na tím nepřemýšlel. Mm-hmm. A možná tím, že jsem na tím nepřemýšlel, tak jsem nevěděl, co jsem udělal. Mm-hmm. Protože... Jak s tím broadpickem, že? No, právě. ale... To se stalo to, že vlastně v pátek přišlo pár lidí, já jsem teda k tomu zajistil prostory v rámci našeho zařízení. V sobotu už ty prostory byly zřejmé, že už budou malé a v neděli jsem použil skoro polovinu celých prostorů, které tam máme, ne máme k dispozici, ale jsou veřejné, to znamená, jsme měli asi dalších 1000 m² využitých pro odvážení. Asi za tu samotnou neděli, to už jsem se musel vrátit z hor, že to nešlo, takže jsem spal asi hodinu a jel jsem z opačné strany republiky jenom proto, nechci to říct, aby jako jenom proto, ale spíš, abych tam byl fakt ráno už někdy v 7, protože od 8 lidí, hodin prostě jsme odvezli asi 7 dodávek do 8 hodin večera a všechno putovalo v Trubu rovnou do Ostravy a z Ostravy to jelo na Ukrajinu. Takže. Super. Si můžu říct, že v Trubu se nám povedlo dostat přišlo 2000 lidí v ten den. To sdílel celý Zlín. A já jsem tehdy jako nevěřil, jak jsou sociální sítě úžasné v Trubu. Silný nástroj, že? Silný nástroj, úplně neuvěřitelný. To viděl asi, ten příspěvek, který to má, to viděl asi 60 000 lidí. A já jsem řekl, OK, tak teď to nebude asi jenom o tady té sbírce, protože jsme samozřejmě jako přemýšleli, jsme vytvořili okamžitě tým lidí, kteří byli ochotní. A tomu říkám i do teďka, že vlastně na té sbírce jsem viděl to pozitivní, že lidi chtějí pomáhat. Byli tam lidi, kteří za ten den přišli a bylo jich desítky, kteří řekli, my přijdeme znovu a ještě co máme sehnat. A zároveň tam byli lidi, kteří nám chtěli pomoct, takže jsme měli asi v ten den 50 lidí, kteří byli ochotní pomáhat. Nic za to nechtěli. A zároveň tam byli lidi, kteří jako namozili, takže potom už vlastně naše práce bylo, nebo jako moje práce časem jsem přišel na to, že by bylo dobré spojovat lidi, kteří něco nabízí a lidi, kteří něco potřebují. Takže ta sbírka ještě pokračovala asi další 3 nebo 4 týdny, než se toho chytli, když to řeknu, společnosti nebo spíš zařízení, které jako, od kterých by se to čekalo a ty to vzali jako správným směrem, že dělat něco tak jako na punk znamená. Takže vlastně spousty problémů. Vlastně si jako to rozjel hezky prostě. Jako za Zlín jednoznačně. Pak to někdo jako uchopil, že... tak to je super. Myslím, že za to ti patří velký dík.
Ale musí to být jako poměrně náročné, si myslím, koordinovat takovou věc, ne? Já jsem řekl, že za 3 týdny jsem zešedíval asi o polovinu víc, než jsem byl. Pak jsem z toho dostal covid, že denně jsem potkával těch 2000 lidí. Uh-huh. Já jsem ten covid fakt dostal, takže jsem pak lehl a pak jsem měl ještě na akci do Jordánska, takže... To byla ta nejlepší akce. To byla ta nejlepší akce. Tak, to byla za odměnu právě. To byla přesně karma. Takže to jsem vděčný. Moc. Super. My jsme ti taky moc vděční, Peťo. Já jsem ti vděčný za to, že jsi přišel, přijal si pozvání do Expertalku a držím ti palce. Děkuju moc. Při všech dalších cestách, hlavně na Broad Peaku, a budeme to tady s napětím sledovat. Děkuju za pozvání. Tak dík. Čau. Čau.